Po druhé v krátkém časovém období mohli lidé na břehu Labe ve Lhotce u Lovosic sledovat úchvatnou podívanou. V místní loděnici byl totiž na řeku spuštěn další lodní gigant. Po zaoceánském tankeru si sešlo tentokrát zatím jen o torzo vnitrostátní lodi. I tak se ovšem jednalo o pořádný kus vařeného železa. Spouštěli jsme dnes sekci vnitrozemského tankeru. Sekce má délku necelých 60 metrů, šířku 9 metrů 60, výšku 4,60 a váží asi mezi 350 a 355 tunama. My to zjistíme přesně podle ponorových stupnic a Archimedova zákona. Loď odsud pojede do loděnice ve Chvaleticích, kde už stojí její mateřská loď. Tam mají lodní výtah, kde tu loď vytáhnou na sucho a tam se to všechno rozřeže, ten střed se sešrotuje a mezi ty původní části se vestaví ta nová. Loď je Christoph a původní loď byla postavená v roce 1986. Za tu dobu už ta střední část zestárla, tak musí být vyměněna. Kvalita práce českých loďařů je vyhlášená a i přesto, že naše země nemá moře, dostává lhotská loděnice zakázky prakticky z celého světa. Doprava zámořských gigantů ovšem není jednoduchá ani po evropském veletoku, kterým Labe bez pochyby je. Tady je celkem stabilní hladina, pokud není velká voda, protože jsme na kanalizované části Labe, ale popravdě řečeno těchto zakázek bychom mohli mít mnohem víc, kdyby Labe bylo usplavněné a kdyby panovaly nějaké stabilní plavební podmínky. A jinak ta loď projela do Chvaletic jen díky tomu, že tam je ten zvýšený most v Kolíně, o kterým se tak dlouho diskutuje a kvůli kterému i padaly hlavy.